Ahoj dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa a dnes se podíváme na hru Counter-Strike Global Offensive a koukneme se konkrétně na Overwatch. Takže myslím si, že to nemá cenu zdržovat, všichni víte moc dobře o co jde, takže jdeme na to. Takže máme tady našeho suspekta alias podezřelý. Podezřelý má Galiva, tak se ukaž. Horu nebudeme nějak zrychlovat, nebudeme dělat nic. Uvidíme, co bude dělat. Tím má jedno v zádech, vypadá to, že o něm neví, i když... No, asi. No, tak tohle nebylo zrovna moc hezký. Vypadá to, že ten člověk absolutně neví, co dělá. Jo. Ten má obrovský ping, myslím. Takže se nám tabulka. Podezřelý je poslední. On ping má docela dobrý, i když kouše se mu to teda solidně. No, a reflexy asi taky nemá. Na to takovýho Galila. Dobrý, tak zatím teda suspekt nic neukázal. Běží na Bčko všichni. Jo, já už asi chápu, proč ho reportli. Sice je to trošku asi možná uspěchaný, ale vypadá to, že ho reportli za grifování. To víš. Jo, tak tady dostal určitě report za kazení hry. No. Ten to asi moc neukáže. Dobrý no. To vypadá na silvera. Jo. Tak ten je jasný teda. Já nechci nikomu psát. Jsem jo, evidentně ho reportli za griefing. Je škoda, čekal jsem, že náš první hacker bude, první suspekt bude hacker, ale evidentně máme štěstí, jenom na blbce. Proč to bomba skočila dolů? Koukám na mapu a má úplně volnou cestu, kdyby měl VHčko, tak běží, ale... Ten to vysloveně kazí. No tak. Jasnej. Nechci konzole. Sedmý kolo, suspekt pořád nemá kill. Jo, tak to je blbý kámo. To nevím jako co tady hodlá dělat. Ale je vidět, že prostě kazí hru, no. Tipnul bych se na nějaký dítě, který to asi hraje poprvý. No, můžu kosit z longu. Má pěkný lagy, asi neví ani jak se plentuje bomba. Dobře, přišel na to. Teď ho vypnu, ani nebude vidět jak. Prosím.
upřímně toho týmu je mi docela líto teda. Měli jasnou šanci na výstřel. Mohl být krásný čistý frak. Ale takhle určitě nic neudělá, i když ostatní se dosti snaží. Teď jako bude asi jenom stát. Pohybuje se tak strašně trhaně, tyjo. Ne, tam nevyskočíš. Tam taky ne. Tady taky ne. Dobrý no. Myslím, co vůbec dělá? Bože. Takže jsme to všichni krásně viděli. Podpora míření nebyla. Taky ne. Taky ne. To bylo více než jasné. Takže jsme to viděli. Bohužel absolutně se nesnažil. Nebyla tam vidět žádná snaha. Buď měl problém s internetem nebo ne, ale myslím si, že takhle to je asi nejlepší. Takže zatím ahoj, mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau. A jsme tu zase u dalšího Overwatche, takže jdeme se na to podívat. Snad už teďka vezmeme nějakého hackera. Tak se ukažte. Stej k tomu naliju hezky pití. Ať nám to krásně. No vy víte co. Takže suspect pick za T-čka. Tak se ukáž. První kolo. Máme asi... No to je zahřívací kolo. Nemůžu se ani třeba hejbat. Asi ne. Jo, koukám, že to všem jde. Oh, už jí dostal. To je zahřívací kola. To je super. Nejde to přetočit. Se nemůžu vzpomenout, jak se otvírá. Se to okýnko s přehráváním. Oh, hele, už začal hrát. Takže máme tady první kolo, tak se ukáž suspekte. Takže koukám, že rushou Bčko. Měl tak rychlej reflex. To je podezřelý. Teď leze do tunelu CT. No. Tak nevím, zatím nevím teda. Zatím má dva fragy, jde opět Bčko. Lezou mu tam dvě CTčka, jeden mu poběží nejspíš do lavru. Tohle nejspíš slyšel. Má na midu dva, jeden jim jde dozad. Co předvedeš? Bombu teďka sundá ze zadu, tak ne. Tak co předvedeš, jeden jde ze CT,
ztratil. No. Po něm de facto střílel, takže... Bych si zatím typnul, že VHčko asi nemá. Že reflex měl teda dobrý. Že poslední CT je na CT, běží přes mid na B. No, nevím. Až mě nečekal, že by se podíval, že ještě nikdo nepůjde. To ho viděl. Teďka tam nikoho nemá. No, máme na shortu, dva na CT. Nebo na midu teda. Dva snadný fragy. Sedí na shortu. Vydá bombu. Tak co panem dáš? No. Myslím si, že zatím na tu tam nebylo asi vůbec nic teda. Nevím. To mohl mít štěstí, Dudo. Když zabil ho ten druhý, ten Snake, mám takový pocit. Co je zase, teď buď něco zapnul, nebo vypnul. Kdyby měl VHčko, tak mu tam takhle blbě nevleze. Je na midu jeden v lavru. A na midu, na longu. Teď se netrfil, takže aimbot asi taky nemá. A nevím, abych asi zabířil stejně jako kolega na ten roh a zkusil bych ho propálit rohem teda, no. Ale zatím mi nějak nepřijde, za co ho reportli teda. Když má 11-2, no, takže... Na longu, 2 Bčko, 1 Ačko. Mají jednoho v zádech ze šorta. No jako vážně. No, mi připomnělo jednu moji hru, ale já takhle s VIPem teda nehraju. Kolik máme? Jednoho na Bčku hitnutýho. Tak já nevím, já už bych tam asi naběh. Myslím, že je takový divný, že když prostě už tak vystřelí a zabije, no. Zřejmě s tím VIPem prostě dobrý jenom, no. Já nevím, já to s tím neumím, takže tu to asi nemůžu soudit vysloveně.
Poslední je na T-base. Přebíjá na Bčko. Uvidíme, co ještě předvede. Ale myslím si, že tady asi nic nemá. Ten B je asi čistý, i když 15-3 přece jenom. Tak ukaž se. Dobře. Co to tady máme? Říká, že to neukazuje ranky. Jenom přichází přes long na shorta. Najde do lavru. Jo, oni jsou ještě dva. Tak jako... Tak tohle nechápu, jak tohle mohl hrát teda. Tam krásně proběh teda jako. Věkně o něm neví. Takže VAčko mít nebude. Ale vidím to asi jenom na ten VHOP script. Přijde mi prostě, že je jenom asi dobrý, no. Že asi nejspíš smurfuje prostě. Ačko evidentně nemá. No, já si myslím, že tam nic nebylo. Že bohužel. Opět jsme hackera nedostali. Tak snad příště. Tak se mějte. A snad u dalšího budeme mít hackera. Tak zatím. Čau čau.